je 2026. Maximální průměr zatáčení je 14,5 metrů, protivod vozidla je 750 mm, překročivost 600 mm, výstupnost 350 mm, stoupavost 30. Boční náklon je 17, jízdní dosah 750 km. I kolem 65 a kolový bojový prostředek. V armádě České republiky se Dingo 2 GEA2 využívá především k plnění úkolů zahraničních. Základní technické údaje vozidla Dingo 2 GEA2 jsou následující. To jsou ty, co tam je, dělal servis, že? Naváníkové podmínky lze připravovat 16. Vozidlo je možno použít pro taxi věci ABS s maximální připojení hmotnosti 12 kg. Základní technické údaje vozidla Tatra jsou následující. Maximální povolená 13 000 kg. Pohotovost 8500 kg. Užitečná dle výbavy 500 až 4750 kg. Výpojná hmotnost je 12 000 kg a celková výpustná hmotnost celé soupravy je 25 000 kg. Délka 7490 mm, šířka 2550 mm a výška vozidla přes plasku